Ahoj děti. Jsme na straně 29, pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že to jsou příklady, ale trošku delší. No, to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte. No a za chvíli porovnáme řešení. Hotovo. Tak, čím jste začali? Čtením zadání, počítej, tak to je jasné, ale co je dál? Výsledky příkladů, které jsou větší než 15 a zároveň menší než 26, vybarvy žlutě. Jdeme se podívat, jak měly vypadat výsledky. Tak, nejdřív se podíváme na to počítání. Takže 23 plus 8, rovná se, kolik tam máte? 31, klidně si ten mezivýsledek pište tady nahoru, jo? příště. 31 minus 2 rovná se 29. Dál, 23 minus 8, slyším 15, plus 4 rovná se 24. Tak, jdeme dál. 14 plus 6, kolik to je? 20, plus 5, 25. 34 minus 6. 28 minus 5 rovná se 23. 27 plus 9. Kolik? 36 minus 3 rovná se 33. Tak a teďka 17 plus 3 rovná se. To je lehké. 20 minus 9 rovná se. 11. A poslední sloupeček 25 minus 6 rovná se 19 minus 6, 13. A 32 minus 5 rovná se 27 minus 3, 24. Tak, a teďka ještě se podíváme, když to zmenšíme takhle, jak mělo být to vybarvování. Žlutě, takže větší než 15, na jedné straně 15, a menší než 26, vybarvíme žlutě. Tak já tady dělám vždycky jakový kolečko. Tak a vrátíme se, a která čísla to jsou? 24, ano, 25, 23 a tady až 24. No, máte? Výborně, zvládli jsme další cvičení v pořadí druhé.